Strana 42, cvičení 1B. Přečteme si zadání do sešitu, nebo na milimetrový papír se strojte spojnicový diagram. Nemám milimetrový mám tečkovaný centimetrový papír, který bude znázorňovat vztah mezi počtem ujetých kilogramů a spotřebou paliva. Tak úloha B. Automobil ujel vzdálenost 300 km, na prvních 100 km spotřeboval 10 litrů paliva, na dalších 200 km měl průměrnou spotřebu paliva 5 litrů na kilometr. Tak vždycky začínáme, když máme dělat nějaký spojnicový diagram, nějakou tabulkou tak taková pracovní rychlá tabulka tak co do ní vyneseme vyneseme ujetých kilometrů nahoru vzdálenost vzdálenost a ta bude samozřejmě v kilometrech tak a dole bude spotřeba mhm potřeba, a ta bude v litrech. Tak, a teďka jedeme dál. Ujel vzdálenost 300 km, takže u 300 musím končit. Na prvních 100 km, takže 100 km, spotřeba 10 litrů. Na dalších 200 km, to znamená o 100 km víc, a ještě o 100 km víc, měl průměrnou spotřebu 5 litrů na 100 km. Takže tady spotřeboval 5 litrů, takže 10 a 5 rovná se 15 a tady v té stovce zase jenom 5 litrů. Takže 15 plus 5, 20. Tabulka by byla připravená, nyní souřadnicový systém na řadě tak osa x a k ní kolma, musím trošku zkrátit pravítko, bych sem se nevešel, kolma osa y, tak je to dobrý. Tak, co kam vyneseme na osu x? Vyneseme vzdálenost, ta bude v kilometrech, kilometry, no a tady jeden dílek bude mít 100 kilometrů, takže 100, 200, 300 a spotřeba bude na ose Y, ta je v litrech a teďka 10, 15, 20, no aby se mi to sem vešlo, po pěti, takže tady dám 5, Tady dám 10, 15, 20. Tak, a jdeme vyhledávat jednotlivé body. Bod A, to je 100 km, 10 litrů, má souřadnice 100 a 10, takže to je bod A. Bod B, 200 a na y 15, to je bod B, a bod C 300 a tady 20. Tak, spojnicový diagram. Tak, to bych chtělo zase pravítko. Takže začneme od nuly, zkrátíme si trošku pravítko a nejdříve k bodu A. Tak, a teďka budeme pokračovat dál od bodu A, už to je plynulé, až k bodu C. Takhle. Tak a máme spojnicový diagram, tady se mohl být trošku přesnější. No ale z tohohle toho diagramu, tady jak je to takové prudčí, strmější, je jasně vidět, že na prvních 100 kilometrech měl ten automobil daleko větší spotřebu, než když potom. Tak se asi motor zahřál a potom už pracoval motor toho automobilu lépe, hospodárněji. Fajn, krásná úloha. Co kdyby vy jste si udělali třeba takovou tabulku podobnou na spotřebu vašeho automobilu, co máte domů a doma a udělali takový spojnicový diagram.